Potom křesťané, baptized Jews. No byli jako pokřtěni, protože nacisti neuznali křest Židů, jako ty byli, to jim nepomohlo, když byli někdo pokřtěný. A takže tak, kde byla taky křesťanská jako církev v Terezíně. A taky knězi. Co prominenti? Podívejte, já osobně neznala jedinou prominenta. Ale to přijde, ty prominenti, část přišla vlastně ze souhlasem nacistů, že je nechtěli hned jako popravit a že jako šířili tu zprávu, že jedou do lázní a tak dále, takže lidi se považovali za prominenti, když přišli do Terezína, že byli poslaní hned na východ do Polska. A byli, část skutečně byla chráněna před transporty až do konce. Někteří byli, ale málo z nich byli poslaní na východ. Ale taky jako měli trochu lepší bydlení, já vím, několik lidí v jednom pokoji, když většina jsme bydleli na sálech. Mm-hmm. Jasně. A když se řekne Laubek? Co byste řekla, když se řekne Laubek? Laubek? Podívejte se, já jsem ho samozřejmě neznala taky. Ale byl čas, kdy jsem ho odsoudila, protože věděl o plných komorách, ale nikomu to neřekl. Ale později jsem si řekla, a on to jako odůvodní tím, že stejně by to lidi věděli, tak by s tím nemohli nic dělat. A že žít s tím vědomím jistý smrti bylo mnohem horší. A je na tom něco, protože většina lidí, spousta mladých, šla dobrovolně z rodiče do Polska, aby nešli sám, protože věřili, že ty mladí, že jako to ulehčí těm rodičům. A taky spousta žen jela dobrovolně z muži a tak dále, protože lidi neměli ponětí, o co jde. Ale já nevím, třeba by se bylo, nebyla žádná moc nějakého velký záchrany. Možná, že by se bylo několik desítek lidí zachránilo. A pamatujete si na výraz bunkers? No, víte, to je... Co to znamenalo? Bunkers to jsou, jak jsem říkala, to jsou naprosto spolehlivé zprávy vymyšlené na latrinách. Jasně. Protože těch bylo spousta, protože lidi pořád doufali taky. Už viděli, mluvili o konce války už 43. roku, tak pořád. A jedno slovo hebrejský, který uměl každý, i když neuměl hebrejský, to je sov, co je konec, tak pořád se ptali. No, kdy bude ten sov? No, tak tam věřili, že to bude 43, 44 až 45. A to byly všelijaký zprávy, většinou optimistický.